Čaute, rozhodl jsem se udělat takovou sérii několika videí, jak vypadá můj život ve Finsku. Jsem tady na studiích v období 4 měsíců, a chtěl bych vám ukázat, jak vypadá zde vysokoškolský život. Jsem na Technické univerzitě v Lappeenrantě. Kromě vysokoškolského života bych vám chtěl ukázat celé centrum, jak to tady vypadá, a také nějaké videa z mých cest. Tak právě se nacházíme v kampusu školy. Jak můžete vidět na mapě, kampus se skládá ze 7 hlavních budov a další budovy jsou laboratoře a firmy, tudíž rozlohově celkem maličké. V této budově je hlavní vstup do školy. V tomto směru je knihovna, kam se ještě dostaneme. A v zadní části, tam ta bílá budova, tam se mimo jiné nachází kantina, kde chodím na oběd. Parkoviště a v dálce nejde to moc vidět, ale tam už začíná známé jezero Saimaa. Snahou školy je využívat co jak nejvíc obnovitelných zdrojů energie, jako je například sluneční, vodní či větrná energie. Proto název Green Campus. Knihovně. Takže chtěl bych vám ještě ukázat jednu místnost. Je to místnost, která propojuje knihovnu a další budovu. Je to takový jeden velký otevřený prostor a tady studenti kromě toho, že se mohou vzdělávat, studovat, tak také mohou relaxovat, odpočívat. A centrem této místnosti je velké piano. A na toto piano může si zahrát úplně kdokoliv a kdykoliv. Takže teďka je 7 hodin večer a nějaký student tam hraje. A až skončí, tak nastoupím já. Tak, musím se vstat na klavíru. Tak, to je ono. Takto vypadají naše ubytovny. Nejsou to klasické koleje, jak je známe v Česku, ale jsou to takové malé apartmánky, kdybych to tak mohl nazvat. A každý má svoji místnost, kuchyň a koupelnu. Tato čtvrť se nazývá Karankokatu. Je to známá studentská čtvrť. Ukážu vám nyní můj pokoj. Chodbička, kde se takzvaně vyzouváme občas.
Následuje velká chodba a je to tak celé propojené. Kuchyň, lednička je samozřejmě jako vždy plná, úplně od spoda až nahoru. Toto není moje, opravdu ne. Tady už nic není. A tady už taky ne. Tady jsou další 2 pokoje. V tomto pokoji byl Turek, který už odjel. Zde je můj spolubydlící Honza, je taky z Česka. A zde je koupelna. Koupelna je malá, je spojená se záchodem. Mé první dojmy, jak jsem zde přijel, tak jsem si říkal do prčic. Ale teď už to je po těch 3 týdnech pohoda a jsem happy, když se můžu umýt. Tak a poslední pokoj je můj pokojíček, můj krásný pokoj. Tak toto je mé království. Tada! Wow, postel, velký stůl, polička. V tomto pokoji se bydlí opravdu dobře, až na to, že je hodně drahý. Přepočtu na české peníze to stojí nějakých 9000 korun, s tím, že nemáte vůbec v ceně madraci, peřinu, polštář či povlečení, takže je možné, že když přijedete, já jsem třeba přijel v sobotu v noci, naštěstí tady byla madrac, takže jsem se aspoň vyspal, ale neměl jsem peřinu, takže jsem spal pod ručníkem a mým polštářem se stala mikina, takže to bylo celkem blbé. Každopádně většinou tady není vůbec nic, ani ta madrac, takže student, když přijede v noci, tak spí prostě holt na zemi nebo na kufru a druhý den si musí sehnat, koupit madraci a všechno kolem toho. Já jsem si peřinu kupovat nekupoval, koupil jsem si spacák. Toto je můj pokoj. Další vymakanou věcí je tady tento klíč. Tento klíč je drsný v tom, že každý, ale úplně každý je jiný. A já s ním dokonce mohu otevřít nejenom tyto dveře, neboli dveře do pokoje, ale taky dveře do bytu, potom dveře do úschovny kol, dveře do sauny, která se nachází, saunu máme taky k dispozici, která se nachází tam, a potom ještě dveře do prádelny, což je tam. Takže celkem mazec a prostě klíček snů, klíček sám jsem ho ještě nepochopil. Tak, právě se dostáváme na konec tohoto prvního videa. Já se ze začátku chci omluvit za přeřeky, které jsem v tomto videu měl, že obdivuju všechny youtubery a blogery, ze mě asi žádný youtuber nebude. Každopádně doufám, že se vám tímto videem mohl ukázat, jak to vypadá v cizině a jak vypadá vysokoškolský život v cizině. Takže děkuji za zhlédnutí a čus!